Dobrý den, vítám vás u dnešního videa. V dnešním videu budu navazovat na video, které tady bylo v lednu 2021 a v tom videu jsme testovali rychlost externích boxů nebo šuplíků, což jsou vlastně takové krabičky, do kterého vložíte hard disk, ať už starý mechanický anebo novější SSD a slouží vám to jako taková větší fleška a přes USB to normálně zapojíte k počítači. Testovalo se to normálně pomocí tohoto programu CrystalMark a pak vyšly nějaké přenosové rychlosti. Zajímavé na tom bylo, že v tom testu, co jsem dělal minule, ten test vidělo asi 2000 lidí, takže nikdo to viděl, ten šupík dopadl nejhůř. Ten šupík je od firmy Axagon, Axagon je česká firma, a dopadl nejhůř z toho důvodu, že zkrátka jako jediný byl USB 2 rychlost, takže nemohl dosáhnout těch přenosových rychlostí jako ty ostatní třeba, tady, který měl výrazně vyšší rychlost. No a co se nestalo? Stala se úplně nečekaná věc. Napsala mě paní z té firmy Axagon a řekla mě, že to video viděla a že by mě poslala šuplíky nějaký aktuálního modelu a jestli bych neotestoval ty. No a opravdu uplynula nějaká doba a přišly mě dva tyhle ty šuplíky. Jeden tenhle ten, který vypadá podobně jako tenhle ten předešlej, akorát teda s rychlostí USB 3. A pak tenhle ten, který krabičkou vypadá velice podobně jako ten, co jsem testoval i v tom lednu, akorát má tady z boku nějaký jiný nápis, že má tady zkrátka asi nějaká novější řada. No a já teda otestuju. Teď si řeknete, že je to nějaká placená spolupráce. Není to žádná placená spolupráce? Samozřejmě těší, že se ozval nějaký výrobce, že to mám třeba otestovat, i když jsme nějaký malý kanál, který třeba kouká a sleduje 4,5 tisíce odběratelů. A já to úplně normálně, férově otestuju. Je to ještě zadělaný, vůbec jsem to ani nerozdělával, takže mám tady zase nějaký disky, i starý mechanický, i SSD a normálně to otestujeme a řekneme si, jak to nakonec všechno dopadlo. Takže testování opravdu proběhlo, snažil jsem se udělat těch testů opravdu hodně, aby to bylo objektivní. Aby to bylo úplně objektivní, tak jsem vzal i ten šuplík, který minule dopadl nejlíp a udělal jsem vlastně všechno možné testování na dvou notebookcích s dvěma operačníma systémama, několik těch kolměření a výsledek je takový, že tyhle ty šuplíky už jsou úplně v pohodě na rozdíl od těch minulých modelů, které byly opravdu hodně špatný a tím myslím, jakože ne, že byl USB 2, tam ten samozřejmě byl USB 2, tak byl pomalý, ale tenhle ten minulej tam dopadl velice špatně a on má skoro stejnou krabičku, jo. Když se podíváte, tak to je ten minulej a to je ten novej, krabička je velice podobná, akorát tam má teda navíc to 6G, takže až to budete kupovat, tak je důležitý, aby tam bylo to 6G a pak tady prostě je úplně v pohodě. V některých textech vyšel vlastně ještě rychleji než ten šuplík, ten co vyšel minule dobře. Takže ať už to může vypadat jako reklama, normálně se to objektivně zkontroloval, naměřil a tyhle ty šuplíky si to můžete koupit. Jsou v podstatě stejný, budou mít asi stejný řadič, takže už jenom o provedení, jestli se vám líbí tohleto víc konzervativní, anebo tady tohleto průsvitný, takže za mě dobrý. A to je všechno. Díky za pozornost, mějte se hezky a zase někdy nashledanou.